Kapitola 0 až 20b, strana 9, cvičení 4. Přečteme si zadání. Spočítej a napiš. Budeme dopočítávat, takže které číslo mám při číslu 11, abych dostal výsledek 18. 11 a kolik je 18? A 7 je 18. Pokud to takhle rychle neumíte, můžete si pomoct dopočítat len číselnou osou. Různě. 12. A kolik je 19. A 7 je 19. 3. A kolik je 10. Kdo by nevěděl rychle, že je to 7. Tak si může pomoci příkladem 10 minus 3 rovná se 7. Ten nám také pomůže. 13. A kolik rovná se 20. Mohu si pomoci. 20 mínus 13 rovná se také 7. Druhý sloupeček. Ke kterému číslu přičtu trojku, abych dostal výsledek 19? To už bych si i hned raději pomohl příkladem. Sčítání pomůže očítání. 19 minus 3 rovná se 16. Ano, správně. Takže 16, přičtu 3 a dostanu 19. Co plus 6 rovná se 18? Zase si raději pomohu. 18 minus 6 rovná se? Ano, 12. Takže k číslu 12 přičtu 6 a rovná se to 18. Co plus 2 rovná se 6, tak to si nemusím pomáhat. To vím, 4. 4 plus 2 rovná se 6. Co plus 2 rovná se 16? Mělo by to být 14. Ale raději si to zkontroluji. 16 minus 2, ano, opravdu se to rovná 14. Tak, společně jsme vypočítali dva sloupečky. Ten třetí, ten dokážete sami.